Hezky mi to podrž, frajere. Ať do toho můžu praštit, snad se to vypne. Jsem zvědavý, co to udělá. A mám zde hlavní zprávu dne. Vyšetřovatelé dosud nepokročili při pátrání po dalších spoluvinících atentátu na prezidenta Hazelnutta. Ve vazbě je stále pravděpodobná hlava celého spiknutí soukromý detektiv Pankrás. Podle neověřených strojů byl této zrůdě v lidské podobě, která se vnecela i do CIA, navržen trest 3x120 let, zaplacení pokuty za rozbité bezpečnostní sklo a za špatné parkování před stadionem. Rovněž byl agentkou Mucovou obviněn ze sexuálně nevhodného chování. Podezřelý, který se odmítá k čemukoliv přiznat, bude v nejbližších dnech převezen k... Jejky, to jsi zboral. Takhle to skončit nemělo. Jdi do toho znovu.